nejdůležitější, bylo to asi, byl to můj první ligový gól, bylo to na Dukle a skončilo to 2-2. Můj nejkrásnější gól byl můj první ligový gól proti Slovácku. Tak určitě asi na první ligovej, protože to bylo 17 proti Olomouci a u půli jsme prohrávali a nakonec v půli jsme to vyrovnali a jsem dal gól asi v 94. minutě. Tak to bude proti Spartě můj první ligový gól. Asi můj první ligový, můj druhý ligový start vlastně v Boleslavi, tam jsem si přišel vlastně první ligový gól, takže asi ten. To bude asi Martinu Vaniakovi vedenu. I always play like back, so I don't score many goals, but I remember in Spain one important goal for my last team in Spain with Gambia. It was the goal of victory, so for me it is. I think it was one goal that I scored in Sigma, I think 2-3 years ago, something like that. Tak nejvíc vzpomínám na gol ve finále České pošty vlastně před rokem, když jsem vyrovnal na 2-2. Nevím, já jsem nic moc nedal, tak většinou jsem dal gol, když jsme prohráli, takže nic moc, ale asi ve finále poháru proměněná penalta, to bylo něco, čím jsem přispěl jako nejvíc k nějakému velkému úspěchu a já doufám, že nějaký důležitý gol ještě dám.